vítejte u další Blackfiery výzvy. Dneska dáme konečně Hypergrid. Hypergrid jsou vlastně takový epicky vykombený piškvorky. Cílem hry je na této síti 3x3 pole tvořit samozřejmě řadu tří stejných žetonů. Ale, jak vidíte, žetonů je tady několik. Je to vlastně pět barev, které reprezentují různé živly, které ve hře mají nějaké speciální vlastnosti. To za chvíli vysvětlím. Část těch žetonů vidíte vedle hracího plánu. Je to proto, že základní pravidlo, že žádný žeton se ve hře nesmí zahrát dvakrát za sebou. Ať už vy, nebo váš soupeř po vás. To znamená, já zahraju žeton a označím, že jsem ho zahrál. Pokud hra začíná, tak první hráč hraje jednou a následně už se vlastně umístí vždycky dva žetony. To znamená, že ten druhý hráč by umístil třeba žlutý žeton, označil by žlutou, řekněme červený žeton, označil by červenou. A teď je zase řada na mě, takže já nesmím teďka použít červenou barvu. Tak já trošku přeskočím, udělám tady trošku vyšší sloupečky. Tak, vidíte, že třeba ve hře by byla takto vytvořená zelená řada. Ta zelená řada se označí. Hráč, který ji vytvořil, tak svoji bodovací kostku posune po hracím plánu. Já to dám trošku otočený, takže tento symbol, to je 0, a jinak vlastně to hrací pole má teda maximálně 16 bodů. Nicméně ty kostičky jsou tak geniálně vymyšlené, že když to hrací pole jednou obejdete, tak si kostičku otočíte na jedničku a můžete pokračovat vesle dál a dál skórovat. Za vytvoření řady je jeden bod a ve svém kole, no to se musíte zeptat, až někdy potkáte občíka, kolik je schopen vytvořit bodů v jednom kole. Nám se povedly snad maximálně 3, ale určitě jde vytvořit mnohem víc. A další vlastně pravidlo hry je takový, že pokud ta řada je zamčená, pokud byla vytvořená, tak se na ní může bodovat až v okamžiku, kdy vlastně dvě z těch tří barev jsou překryty zase nějakým jiným žetonem. V tomhle okamžiku bych vlastně dával tu kostičku pryč a zase by na ní mohl skórovat někdo jiný. Tak ještě vysvětlím poslední základní pravidlo a to je to, že pokud umisťujete jakýkoliv žeton na pozici třetí a vyšší, tak se spouští speciální efekt toho žetonu. Tak já jsem si tady vytvořil nějakou rozehranou hru. V tuhle chvíli nebudeme řešit, jestli je to správně pravidlově nebo není správně pravidlově. Jenom vám chci ukázat, jak fungují ty jednotlivé živly. Tak, máme tady, a já si k tomu vezmu takovou přehledovou kartu. Máme tady modrou, to je voda, ta víří. A když umístím vodu, tak můžu přehodit dva jakýkoliv pilíře, říká se tomu pilíř vlastně, to je sadě těch žetonů, můžu přemístit dva jakýkoliv pilíře na hracím plánu. Takže například takto. A v tomto případě bych si tady vytvořil vlastně fialovou řadu a skóroval bych. Další ten žeton je červený oheň, který spaluje. A já můžu například ho položit sem a v tuhle chvíli můžu spálit jakýkoliv žeton v dosahu. Takže bych spálil například tenhle. Tak, další ta barva, která tady je, tak je zelená. Zelená, země se třese. Zase pokusím se tady vytvořit takovouhle situaci modelovou. Bych měl tady červený žeton. Tady bych třeba neměl tenhle červený žeton. Položil bych zelený a mohl bych takhle otočit celý ten sloupec. Druhá varianta je, že spodní žeton předám nahoru a zase bych tady vytvořil vlastně linii pro skórování. Tak, pak tady máme žlutý vítrvané, ten když někam umístím, tak si můžu odkaďkoliv z hracího plánu jeden žeton odfouknout vlastně v dosahu toho žetonu, který jsem umístil, takže já si takhle odfouknu a zase můžu skórovat. Na poslední fialový je éter. Éter, když někam umístím, tak si můžu jakýkoliv žeton z dosahu, kromě dalšího éteru, vzít k sobě do zásoby. A to je všechno. Takže za pomocí těchto pravidel, těch různých živlů, se snažíte nasbírat během hry co nejvíc bodů. A to je vlastně všechno a my se můžeme pustit do hry. Tak kdo začne, Michale? Hodíme si kostkou. Okay. Jedna, to by tě mohl dát. Krásný tři. Tak jsi bílej, ten začíná. Já budu bílej, okej. Okay. Takže začínáš. První hráč dává jenom jeden, víš? Přesně má. Tak já to takhle vypálím červenou sem a můžeš hrát. Dobrá tedy.
Tak já začnu takhle na druhý straně někde. Abych ti moc nenahrával, co dáme takhle. Hnedka do druhého patra třeba. Pěkně, pěkně. Volím úplně jinou startovní taktiku, než při všech dosavadních testovacích hrách. Co nejde, když udělá nějaký pilíř, se kterým se bude dát manipulovat? Tak já znovu hodím červenou. Aby jsme to trošku ubarvili, tak můžu zkusit dát žlutou sám. Já. Můžeš zaskórovat. Dám modrou. Ano. Můžu přesunout dva pilíře, takže já přesunu tyhle pilíře. Jasně. A tady si hned dostat. A jsou tady první body, dámy a pánové. Takže, vše bodíček. A máme tady máš lineu. Červenou lineu. Dobře. A musím měnit modrou libovolné pilíře můžu. Libovolné pilíře. Modrá voda víří, měním taky dva pilíře. Tak já měním tyhle dva. Jasně. A zaskáruju si tady červené. Dobrá, tedy. Jedno, jedno, dvě červené liny a můžeš hrát. Tak my jsme na začátku hry neřekli, že normálně se hraje do té doby, dokud hráči mohou umisťovat kameny, jakmile nikdo nemůže, nebo že to jakmile nikdo nemůže umístit, tak hra končí. A my si zahráme, ať to není tak dlouhý, do 10 bodů, kdo první dosáhne 10 bodů, což je tady. Jasně, okay. Kdo tam první doběhne, tak to bude vítěz. Takže prosím tě, já teďka nemůžu zahrát červenou, kterou chci zahrát, ale to vůbec nevadí, protože já teda zahraju například fialovou, která... abych si vzal modrou. Éter ti dovolí vzít si nějaký jiný žitunek, ne éter. No a pak červenou fláknu takhle hezky. Sedno, že byla fialová, červená. A další laníčku. Kloru, boduju. Dobře. Takže jsem odkryl další roh hřiště. Teď budeme hrát podle mě furt červenou. Já jsem hodně takhle modrou. A ještě jednu červenou si tam zahraju. To je za bodíček. No. A já jsem bílej. Předtím jsi to prohodil. Jsem to prohodil, jo. Nevadí. Každopádně máme oba dva stejný bodu. Tady to zase úplně svádí samozřejmě k tomu dostat tam nějakou červenou, že jo. Samozřejmě. Mít tam nicméně... co jsem to chtěl udělat. My tam tu červenou dostaneme modrou. My tam tu červenou dostaneme modrou. No a teď si zaskoroval dvě liny. Tak to je ultima. Takže jsem hrál modrou. A mám dva bodíky za to. A teďka, jestli to dobře vidím, tak zaskoruju modrou, kterou hrát nemůžu. To znamená, musím to udělat jinak. To nepůjde. Ajajaj. Ještě přemýšlím. Tak to teda uděláme takhle a vezmu si tu červenou. Dobře. No já takhle jsem hodil žlutou do placu. Jo, aha, já to vlastně zaskoruju, protože nemůžu využít schopnost fialový. Tak? No, tak to je smůla. Ale no, mohl jsi tam zaskorovat krásně, no, nebo ti radit. Jo. No tak teď už je to zahrané. Že to leží, hra běží. No dobře, no. Když pane, tady už jde pryč takhle červená. Tady mimochodem taky už není červená. Já zahraju modrou. No to ne! To ne! Já jsem v tom ztracený. Já jsem tam úplně viděl, jak krásně můžeš zabodovat. Já taky. No. Akorát jsem to překombinoval. No, tak. Já
No samozřejmě hyperkrit je hra o chybách protihráče, který ztratí pozornost a koncentraci. Pozornější divák si třeba všimnul, že tady se krásně dala umístit modrá, a pak třeba tady zelená, otočit si to na tu modrou a... No kam by se umístila ta zelená, mi řekni. No zelená jsem, že jo, modrou bys dal sem, takže jsi přijel modrou, jsem bys dal zelenou a otočil bys si hromádku, měl bys třeba... Jo, tu stejnou. No. Tak to v tom případě jo. No. A tak ne, tak. Do dalších kol. Ale já si takhle mám fialovou, a vezmu si červenou zpátky. A hrát. Podle mě jakým nemyslíš? Kolona jako dva body. Za skoru tu fialovou teďka. No tak to jo. Ne, tak já jsem fakt nějaký doprostřed zelenou, aby řeč nestála. Tak si sem dám fialovou aspoň za bodík. Důležitý je, že... Já mám fakt jenom dva body, jo. Ty máš fakt jenom dva body. Tak je čas. Takže tady máme fialovou, tady už není červená, tady už není červená zamčená. Tak já si tady takhle vezmu žlutou. Do žlutku si ho zbalusám. Jasně. Takže takhle. Aspoň bodíček, viď? Hele. Bude druhej. Tamhle modrá. Se hodím za mnou. Takhle to tam otočím jenom. V tom případě... Já hru modrou. Tady už není fialová. Hrou zelenou, asi se tady otočím. A zase za skóru. Jasně. Ty se zkusnou, ty máš správně body, asi jo. Jo. Dobrá. Já mám žlutou sem. Za zelenou si odvám jako já hru. Mám jiný pilíř, to musím dát ještě. Přesně dám. Já ji odvanu. Tak. Odvanu tuhle zelenou. Sem na tenhle plíř. OK. A pak si hodím sem zelenou. A tenhle plíř otočím. Tak to bylo. To bylo super kombo. To bylo super kombo za jeden bod složitý. Ještě doháním. Už mě doháš. Jasně. Tak já si dám červenou sám. Tady spálím žlutou. Dobře. Ale sem, žlutou. Já, pardon. Takže já jsem hrál červenou, spál jsem žlutou. Je to tak? Ano. Tak, a teď tohle jde pryč. A to mnohem důležitější je to, že sem dám zelenou, což znamená, že skóruju jeden bod za zelenou a zároveň používám schopnost zelené a otáčím tento pilíř. Neskutečné. A skóruju na červené, že jo, takhle hezky. Super. Tím porádně je to nějaký jednoduchý. Jo. Tak já... Použiju... Modrou. Provedím tady tyhle dva. Že si uděláme červenou. Přesně. No. A... Takže tady už není zelená. Takže tam není zelená. Tamhle... Tady je furt zelená. Použiju tady zelenou. Prohodím tady zelená komína. Zaskoruju si zelenou. To jo. Slušná práce. Já zahraju třeba tady jako doprostřed modrou. Čímž tady odpálím tu červenou. A můžu teda prohodit, dala jsem modrou, že jo? Prohodím dva
A to šlo dělat jako mnohem jednodušeji samozřejmě. A pro hodinu dva pilíře a tady se zbavím tohodle zamčení. Zbavím se tohodle zamčení. A teď mám samozřejmě víc možností. Ale nehrál si náhodou teď už druhou? Ne, první jsem hrál. Jak jsem mohl hrát druhou? Já nevím. Kterou jsem hrál první? Jsem hrál modrou, že jo, teďka. První. To však nad tím dlouho přemýšlím, jak se ti zdá, že člověk hraje hrozně dlouho. Tak, a teď samozřejmě ten druhý zásadní pohyb, kterým tady totálně změním rovnováhu všech sil na stole a udělám multiscoring, ten asi nepřijde. Tohle vlastně tady už taky není, že jo? Není. Půjdeme malými krůčky k celkovému vítězství. Já jsem chtěl jako udělat něco sofistikovanějšího, ale asi se spokojím s tím, hele, že takhle sám tam zelený, že No, a co já s tím udělám? Tak já dám sem zelenou. Jasně, zaskoval. Ale zelená je teda blokáž. Jo, ale já jsem ji nedával. Jo, ty jsi hráč jenom. Jasně. Já dám zelenou. Zaskoval zelenou. A využiju efekt a otočím. Počkej, co jsem to chtěl udělat? No, to když otočím, tak mi nic nevznikne. No dobře, tak já to otáčím. A to se jako může stát, samozřejmě. No jasně, jasně, no tak já to... To je jedno, prostě vyhraješ, tak... Já ti ještě otočím takhle, ať si tam můžeš dát červenou třeba. To je už jedno. Tak tady se to jako nabízí úplně, že jo, tady můžu dát červenou, tady můžu dát červenou. No. Takže když to uděláme, samozřejmě takhle, že jo, tak to mám červenou. Červenou zabodí, takže mám těch 10, ale ještě dohraju teda to kolo, abych tě totálně potupil, že si jako tady takhle foukneme ještě druhou červenou a... No a to jak si dal sem, tak si mohl tady jenom spálit tu zelenou, ty jsi nevyužil ten efekt a měl bys tady takhle. No vidíš to, no tak to je jedno, no, to tak stačí. A ti gratuluju. Děkuji, děkuji. Že Tomášovi nepomohlo ani elektronické zařízení vysílající impulzy do jeho hlavy. Proto mi to nemyslelo, že? Tak ti to nemyslelo. Já jsem z toho úplně nervózní. Každopádně, jako je pravda, že hodnotit, kdo je vítěz a kdo poražený po 10 bodech, když ta hra má úplně jiný kritéria samozřejmě pro ukončení hry a počítání následně vlastně toho skóre, to je jako trošku nefér, jsme se to tak nastavili. My jsme vám to ukázali. Jak se to hraje? Ještě se do toho taky musíme sami dostat, veď? Jo, je to teprve nějaká naše čtvrtá hra, něco takového. Asi budeme muset pozvat občíka na školení, to nás trochu vycvičil. Takže to byl Hypergrid. Hypergrid se objeví v obchodech, co nevidět. A myslím si, že každý, kdo chce nějakým způsobem podpořit, řekněme českýho autora, spíš občík je Slovák, takže slovenskýho autora, nebo československýho, protože působí tady v České republice, tak určitě se po Hypergridu v obchodech poptejte a myslím si, že to je jako dost dobrá hra, která jako nemá úplně obdoby na českém trhu za druhý od českého autora, od slovenského autora, to furt tam, sorry občíku, ale prostě si Čechoslovák. Tak jo, tak se uvidíme příště. Čau. Čau.